Tak, drazí přátelé, my vás zdravíme tady v tom krásném předvánočním čase. Máme tady stromeček, jeden a možná i druhý, nevím, co je to. To je dáreček. To je dáreček a to je veliký dáreček. My jsme vám chtěli samozřejmě popřát krásný Vánoce. Hodně štěstí, já na to jenom už koukám. Hodně štěstí. Já se osmívám. Zdraví. Mám větší. Lásky hodně a samozřejmě pohodičku hlavně. A hlavně hodně dárečku, jako je Číče. Takovýho dárečka vám fakt přeju. A možná i takovýho Santa Clause, protože ten má dlouhý jazyk. No? A velkou hubu. A já doufám, že opravdu těch dárečků budete mít hodně. A hlavně bych vám přála na příští rok fakt jako, aby už tady nebyl ten covid prostě, aby jsme fakt konečně mohli dejchat a užívat si to a já nevím, Číča chtěla určitě taky něco říct. Já bych chtěla taky dejchat do semané prdeň. A co nám řekne Najruška? Šťastné a veselé Vánoce, děkujeme za letošní rok 2021. Byli jste naprosto úžasní a s kým jsme se nepotkali, tak věříme, že se s klidem potkáme bez covidu v roce 2022. Tak, a co náš stromeček? Děkujeme za vaši přízeň. Prosím vás, drazí přátelé, drazí diváci, fanoušci, já bych vás hrozně chtěla ráda poprosit, je to úžasný, že nás zvete na ty panáčky. Ale někdy prostě to nevyjde. A kde to nevychází? Komu to by to nevyšlo? Takhle, jakmile začnu zpívat do mikrofonu, tak mi ho prosím vás vemte, jo? Takže... A ona se stejně nedá. Takže my vám přejeme, kam vám vlastně zaspíváme bez mikrofonu. Co bychom jim zaspívali, Číče, za krásnou třeba koledu? Kde jsi včera bol? Jsi zase ožratý, jsi totálně namo. Tak na tuhle písničku budu dlouho vzpomínat, drazí přátelé. Ale, tak já bych vám zaspěla nějakou, jako třeba koledu nějakou. Pojďme chlapci do Betléma. Jo, já už se myslím na chlapci. No co na to říct, no. Takže ať vám nezaskočí kostička a samozřejmě s Crazy Gadi se na vás budeme těšit příští rok a doufám, že ve zdraví se sejdeme všichni. Já jsem nějaká lirika. Tak... Ahoj! Tak, drazí přátelé, my vás zdravíme, máme tady vánoční přání, speciální. Máme tady krásného Mikuláše. Mikuláše, vlastně Ježíška skoro i, a už je takový odrostlejší. A možná přijde i stromeček. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny, pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně. Slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Jo, přeji vám krásný Vánoce, přesně tak tady máme My Home. Takhle, prosím vás, my máme jako samozřejmě pro vás krásný přání, ale zároveň novinku, protože jestli sledujete stránky My Home, tak od příštího roku se budou pronajímat vánoční stromečky. Zdobený na zakázku. Ano, za kolik bude cena pronajímat? To bude drahý, no, podle koníčku. Ale víte co, kuličky? Kuličky máme. Kuličky jsou gratis. Počkej, ty jsem to nahmatala. Ale kuličky jsou docela zajímavý kuličky. Oni to zase zablokují. A my vám samozřejmě... Kde je ta rajda? Jo, tady. My jsme vám samozřejmě chtěli tady s krásnou mojí kolegyní Alisou Flaros a naším novým kolegou Staníkem. Jinak gumičky už došly. A my jsme vám chtěli popřát krásný, nádherný Vánoce. Šťastný nový rok. Šťastný aby nový jsme rok. Se sešli ve zdraví. Mm-hmm. Hlavně ve zdraví. Hlavně ve zdraví. Hlavně, aby jsme se sešli. Ano, a pekle je taky krásně, takže kdybyste chtěli přijít k nám do pekla, tak my už tam zatápíme. Samozřejmě Polínka i zatápí se mnou slečna Alisa Flavers. Ano. A prostě jsme rádi, že jste nás letos podpořili, prostě je to úžasný. Samozřejmě letošní rok byl opět takový na houpačce, takový covidový rok a jako vlastně ten covid nám něco odnes, něco nám zase přines. A ježíš, co to je? Sám doma.
Tak tohle zablokujou stázku, prosím. Já nevím, jestli těch nesmažou v těch sociálních sítích. Zas to je novinka mého. Ukaž, nahoď to tam ještě. Ještě, hele, ona vám to ukáže přímo podnikatelka, která to vymyslí. Ne, mám noviny. Čino, krásný Vánoce. A šťastný nový rok. Se mám noviny po sobě. Slyšte je pilně a neomylně. Slyšte je pilně a neomylně. Rozvínejte. Krásně a veselý Vánoce. Že vám hodně štěstí, lásky, dárku. Dámy a pánové, máme tady pro vás i tipy na dárky. Co? Ty putáka, losbutáka! Jo! Ty jsi zábyl, lení! Ukraněte, kámová! Přátelé, my doufáme, že příští rok už nebude žádnej nouzový stav. Ne. Že budete chodit na akce. A že my konečně budeme jezdit, jako jsme jezdili dřív. To je jediný, co si přeje. Od pondělí do neděle, od neděle do pátku. Jo! A kluci, kupte tchýní rakev! Jo! A pán má počkej novej rok! Půjdem spolu do Betléma, durlaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolibat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolibat. A ještě dobrá. A dáme to německý. Jo, jo, hovno. Drazí přátelé, právě vám přejeme ještě tady Paloma Helena Vondráčková. A my jsme vám chtěli popřát, že už začíná další číslo. Tak hodně štěstí. Krásné Vánoce, šťastný nový rok. Helena, zaspívej hodně. Krásný mámení. Takže drazí přátelé, my tady máme závěrečnou takovou černou, čertovskou. My hledáme světlo, ale asi tady nenajdeme. A vy nás vůbec nevidíte vlastně. A my jsme vám chtěli popřát ještě hezký Vánoce, ještě jednou, ale my jsme fakt úplně černý. Úplně černý. Takže ahoj, mějte se. Užívejte si Vánoce a hodně dárečku. A šťastný nový rok. Jo. To boku tam.